Hezký den, zdravím vás. Tak máme tady skoro Vánoce a já mám dneska pro vás téma, které je trošku už, řekněme, takové předvánoční. Je to Jasný záměr a Aladinova lampa. Jak tohle souvisí společně? Mě v zásadě ta pohádka Aladinova lampa přinutila, nebo respektive jsem si uvědomil to přirovnání toho, když v tom okamžiku, když nový majitel té lampy zjistil, že z té lampy vylezl džin a ten džin promluvil a jeho první slova byly, co si přeješ majiteli, nebo co si přeješ majitelko, a zaskočení toho majitele, co si vlastně přeje. A to je o tom, o čem se dneska s váma chci pobavit. Pokud mám jasný záměr, pokud přesně vím, co v životě chci, v daný okamžik, co chci, tak nejsem zaskočený a dokážu jasně specifikovat svůj jasný záměr. Pokud vám dneska byste našli lampu a vyšel džin z té lampy a vy jste se stali novým majitelem a mohli jste si cokoliv přát v životě, co to je v zásadě, jaký je váš jasný záměr, protože v životě je důležité, aby jsme měli jasný záměr, aby jsme věděli, co chceme, aby jsme věděli, co chceme zažít a co chceme taky vytvořit, protože o tom to je, dělat v životě věci, které nás baví, které nám dávají smysl a které vlastně pomáhají i dalším lidem. Takže závěrem, co jsem chtěl vlastně sdělit tímhle videem, je to, jestli opravdu máte jasno ve svém jasném záměru. Jestli pokud by nastala situace, že ten Aladin se objeví u vás v tenhle okamžik, víte, co mu jasně odpovíte, víte, co je váš jasný záměr. A proč o tom hovořím? Protože je to klíčové. Je to důležité pro úspěch v čemkoliv, co v životě děláme. Takže věřím, že v tom máte jasno, pokud ne, tak jsou možnosti, jak si tyhle věci ujasnit, jak vědět přesně, co chci a jak se v životě posunout dál. Tak mějte se krásně a užívejte předvánoční atmosféry a toho, že za chvilku ty Vánoce opravdu tady máme a můžeme si znovu užít ty radostné chvíle. Mějte se, ahoj.